Z výrobní linky právě sjíždí hrdina letošní motocyklové sezóny. Tento výrobek je chloubou našich pracovitých konstruktérů. Nejmenší motocykl je testován v těch nejnáročnějších podmínkách. Javu Pionýr můžete získat již za 3 odevzdané králičí košky. A dnes vsaďte si plnou sportku se šancí na losování 18. a 22. dubna a vyhrajte 50 motocyklů Java New Pioneer, 2 motocykly Harley Davidson, 7 vozů Audi, 2 terénní Hummery, Toyotu nebo luxusní limuzínu Bentley.